Kapitola 2. Kde najít pravdu? Zdroj pravdy skutečně existuje. Je to kniha Bible. Ale to snad nemyslíte vážně, proč zrovna Bible? Je tolik náboženství a každý říká, že má pravdu. Bible? To není nic pro mne, řekl Petr svému kamarádovi. Je v ní toho tolik, co nemůžu pochopit. Karel chvíli přemýšlel. Moc dobře věděl, že Petr se jen vymlouvá. Petr právě včera kradl na cizí zahradě jablka. A tak mu Karel řekl. V Bibli je něco napsáno, čemu můžeš rozumět moc dobře. Co je tam? Ptal se Petr. Je tam napsáno nepokradeš. To bylo jako ostrý šíp, který pronikl do Petrova srdce. Vzpomněl si na jablka, stichl a raději rychle odešel. Bible nám poukazuje na to, co je správné a co špatné a rozkrývá dobro a zlo a proto ji někteří lidé raději rychle odmítají, aniž by ji přečetli. Nechtějí ve svém životě totiž nic měnit. Bible je přitom velmi pozoruhodná a vzácná kniha. Věděli jste například, že Bible byla psaná v dlouhém rozmezí 1600 let, psalo ji 40 pisatelů, aniž by se znali, z nich někteří byli králové a jiní jen obyčejní rybáři? Přesto si její jednotlivé části neodporují, ale doplňují se. Zvláštní, že? Věděli jste, že v Bibli se najde mnoho vědeckých faktů zaznamenaných tisíce let předtím, než byly vůbec tyto vědní obory založeny? Například mikrobiologie, chemie, hydrologie, hygiena, astronomie, plavebnictví? Věděli jste, že Bible je kniha obsahující stovky detailních proroctví, z nichž většina se již přesně naplnila? Existuje například více než 300 naplněných proroctví jen o Ježíši Kristu. Vědci si zvolili 48 z nich a určili, že pravděpodobnost, aby jeden muž všech těchto 48 proroctví naplnil, je 1:10 na 157. Je to absurdní astronomická hodnota, která by se jen tak nemohla bez vyššího zásahu naplnit. A přesto se na Ježíši Kristu všech více než 300 proroctví přesně naplnilo. Věděli jste, že Bible lidem pomáhá a tvoří ze zlých a pyšných lidí pokorné a laskavé? Louis Wallace, známý americký generál, diplomat a literární genius, byl zapřísáhlým ateistou. 2 roky věnoval tomu, aby v nejvýznamnějších knihovnách Evropy a Ameriky prostudoval a shromáždil informace pro knihu, kterou by navždy zničil křesťanství. Když psal 2. kapitolu, náhle zjistil, že klečí na kolenou a volá k Ježíši. Můj Pane, můj Bože. Nemohl už dál odmítat, že Ježíš Kristus je Boží syn, neboť našel závažné a nepopiratelné důkazy. Bible změnila tisíce lidí. Z opilců, povalečů a hrubiánů se stali laskaví a šťastní lidé. Věděli jste, že je Bible nezničitelná? Celý středověk římskokatolická církev Bibli pronásledovala a pálila. Nikdo nesměl Bibli mít doma. Církev se podle ní totiž neřídila a nechtěla, aby se to lidé dozvěděli. Spálili na hranici každou Bibli, kterou našli. Vytvořili proto i speciální jednotku, jezuity. Přesto se jim Bibli zničit nepodařilo. Věděli jste, že archeologové přesně svými nálezy potvrzují existenci a pravdivost biblických měst, panovníků a událostí?
Takže Bible je i přes své stáří historicky přesná. 30 let jsem prováděl vykopávky a co se historických záznamů týče, nikdy jsem se nesetkal s tím, že by se Bible mýlila. Nelson Gluck. Našly se vzácné svitky v Qumránu, které byly sepsány před více než 2000 lety skupinou esejců. Když je vědci rozšifrovali, zjistilo se, že se od spisů dnešní Bible v podstatě neliší. I text se tedy za ta léta dochoval důvěryhodný a nepřekroucený. Vy tedy tvrdíte, že Bible je Božím slovem? Ale jděte, to jsou povídačky. Jenomže, odpověděl věřící, ona to Bible sama říká, že jejím autorem je Bůh. Ovšem, odpoví ateista, lidé, kteří ji psali, tvrdili, že jsou pod vedením Ducha Svatého, ale stále to psali jen lidé. Věřící pokračuje. V tom případě je Bible podle vás podvodem a její pisatelé jsou lháři. Ano, to si opravdu myslím. Jistě mi dáte za pravdu, že čestní lidé neklamou a nelžou. Jistě, o tom jsem přesvědčen, odpoví ateista. Takže Bibli nemohli psát čestní lidé. Zcela jistě, zní rázná odpověď. Ale povězte, odsuzuje Bible hřích nebo ne? Co pak neříká Bible zlým lidem, že budou potrestáni? Ano, to je pravda, odpoví ateista a věřící pokračuje. V tom případě napsali zlí lidé, podvodníci a lháři knihu, která odsuzuje jejich vlastní hříchy a poukazuje jim na trest, který je za to čeká. Zdá se vám to logické? Ne, vlastně ne. Musel odpovědět onen nevěřící a rychle se snažil zavést hovor na jiné téma. Pokud jsi dočetl nebo dočetla až sem a stále tě to zajímá, tak je tato knížečka opravdu pro tebe. Pojď teď prozkoumat, co Bible říká o pravdě a o závažných událostech, které se dějí na světě a jejich souvislostem teď možná nerozumíš, tak jako mnoho lidí. Dozvíš se, co nás ještě čeká, na co si dát pozor a jak to dopadne s naší planetou. Ale poznáš i to nejdůležitější, svého nejlepšího přítele, který tě na rozdíl od ostatních nikdy nezradí, nikdy na tebe nebude hrubý, sprostý a bude vždy připravený ti pomoci v každé situaci, jakmile jej o to požádáš. Víš, s Ježíšem Kristem je to napínavé dobrodružství. Z lásky k němu se toho hodně naučíš, ale také hodně odnaučíš. Vždy měj ovšem na paměti, Ježíš Kristus je jediný, který nad zlem zvítězil. Je jediný, který má větší moc než ďábel, který nás tolik sužuje. Tak se Ježíše zkus držet a následovat ho a on tě touto vesmírnou válkou provede k vítězství. Co je pravda? Pravdu, abychom v dnešní době, kdy existují desítky nejrůznějších učení, hledali téměř pod mikroskopem. Ale ne, ve skutečnosti nám postačí jen být dobrými a pokornými studenty Bible a mít vnímavé srdce. Proč je to tak důležité? Upřímná víra ve falešné náboženství nikoho nezachrání. Proto je tak důležité pravdu poznat a držet se jí. A jak to, že nemůžeme pravdu najít i v jiných náboženstvích, například v buddhismu nebo hinduismu? Dobře to ilustruje tato stará legenda, která říká: jeden muž se ztratil a zabloudil. V tom kraji byla místa, kde se vyskytoval pohyblivý písek. Muž na něj nečekaně vstoupil a uvázl v něm. Šel kolem Konfucius, první čínský filozof. Když uviděl, v jak těžké situaci se tento člověk nachází, řekl: je jasné, že lidé by se měli takovým místům vyhnout. Další, kdo si tohoto nešťastníka všiml, byl Buddha. Poznamenal: nechť je neštěstí tohoto muže ponaučením pro zbytek světa.
Pak šel kolem Mohamed. Muži, který se zatím propadal stále hlouběji, řekl: Běda, musíš se s tím vyrovnat, protože je to Alláhova vůle. Když přišel Ježíš, řekl muži: Chyť mě za ruku, vytáhnu tě. V tomto příběhu je výstižně poukázáno na hlavní myšlenky těchto náboženství. Ani jediné, kromě křesťanství, nenabízí smysluplnou záchranu tvého života a celého světa. Jediná víra, která nabízí spásu díky oběti Božího Syna, je totiž víra v Ježíše. Tato víra už změnila k dobrému mnoho naprosto ztracených lidí, vrahů, prostitutek, ale i těch pyšných, kteří si o sobě myslí, jak jsou dobří. Znáš nějaké upřímné lidi, kteří bojovali za pravdu? Protož věrní křesťané hledají pravdy, slyš pravdu, uč se pravdě, miluj pravdu, prav pravdu, drž pravdu, braň pravdy až do smrti. Neboť pravda tě vysvobodí od hřícha, od ďábla, od smrti duše a konečně od smrti věčné, jenž jest odloučení je věčné od milosti Božie. Jan Hus. Husické heslo znělo: Pravda Páně vítězí. Ještě donedávna bylo na vlajce prezidenta České republiky, dříve i Československé republiky, napsáno: Pravda vítězí, veritas vincit. Jan Masaryk pronesl: Pravda vítězí, ale dá to fušku. Poznáte pravdu a pravda vás vysvobodí. Janovo evangelium, 8. kapitola, 32. verš. No jo, ale co je pravda? Tak vyrážíme na první pátračku. V biblickém vyhledávači například www.bibleserver.com nebo v tištěné konkordanci si zadáme heslo Pravda. Máš? Já klidně počkám. Znáš to? Důvěřuj, ale prověřuj. Mezi verši, kde se slovo pravda vyskytuje, najdeme i tyto, které mluví o podstatě pravdy. Vypátrali jsme následující. Martin Luther řekl o pravdě: Slovo Boží je opravdovým nebeským chlebem a nejlepším pokrmem pro duši. Pravda je mocnější než výmluvnost. Něco není dobré a pravdivé jen proto, že to říká někdo mocný, svatý nebo nějaký jiný důležitý člověk. Nýbrž správné, pravdivé a dobré je to už tehdy, když to pochází od Boha. Své slitování, Hospodine, mi prosím neodpírej. Kéž láska a pravda tvá navždy nade mnou drží stráž. Bible, Žalm 40. 12. verš. Pravdu je tedy potřeba každý den hledat, jak to dělali věřící v Beroji. Přijali slovo s velikou dychtivostí a každý den zkoumali písma, zda je to všechno opravdu tak. Bible, Skutky 17, 11. Tedy z písma máme poznávat svého spasitele Ježíše Krista a upřímně s ním rozmlouvat každý den v modlitbách. Máme se ho držet jako svého nejlepšího přítele, kterému můžeme říct opravdu všechno. On je tou pravdou a nikdy nás nezradí a neopustí. Zkoumáte písma, neboť se domníváte, že v nich máte věčný život a ta svědčí o mně. Bible, Janovo evangelium, 5. kapitola, 39. verš. A v neposlední řadě je potřeba nechat se v životě vést Duchem Svatým. Naučit se slyšet jeho hlas a poslouchat ho, protože on nás k té pravdě přivede. Až ale přijde on, Duch pravdy, uvede nás do veškeré pravdy. Bible, Janovo evangelium, 16. kapitola, 13. verš. Chceš se to naučit? Ježíš Kristus: Já jsem ta cesta, pravda a život, odpověděl Ježíš. Bible, Janovo evangelium, 14. kapitola, 6. Duch Svatý: Duch je ten, který to dosvědčuje, protože duch je pravda. Bible,
1. Janova, 5. kapitola, 6. verš. Písmo svaté: po světě je pravdou, tvé slovo je pravda. Bible, Janovo evangelium, 17. kapitola, 17. verš. Zákon Boží: tvá spravedlnost je spravedlivá na věky. Tvůj zákon je pravda. Žálm 119, 142. verš. Co můžeme udělat pro pravdu? Posloucháme své svědomí a nikdy ho nepotlačujeme. Nepomlouváme, ani se pomluvám nesmějeme. Informace si ověřujeme a nevěříme hned každé. Nelžeme a lež se snažíme moudře odhalit. Velký pozor na známou hru na pravdu. Flaškači vadí nevadí. Nejeden člověk už na ní doplatil.